Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu Poznejte Haileysiány a tentokrát bych vám ráda představila kolegu Honzu Heřmánka, který má roli šéfa konstrukce a zároveň zastupuje i vedoucího oddělení inženýrské a technické podpory laserového centra Hileys. Ahoj, já se jmenuji Honza Heřmánek a pracuji v Hileys jako šéf konstrukce a zástupce vedoucího technického týmu. Řekni nám, čím se zabývá konstrukce u nás v centru Hileys. Konstrukce u nás v centru Hileys se zabývá primárně vývojem a návrhy laserových systémů a jejich podpůrných součástí, takže to jsou třeba vakuové nebo kryogenní systémy, systémy pro vedení svazku, beamdampy, pohlcovače. Je to opravdu hodně pestrá práce. Jak funguje proces vůbec požadavku? Vůbec kde se u vás berou ty úkoly? Proces zadávání práce u nás funguje tak, že obvykle nám přijde nápad od někoho z našich vědeckých kolegů, ten nám ho zadá skrz tiketovací systém. Systémem to propadne ke mně, já to pak rozdělím jednotlivým konstruktérům. Obvykle teda podle toho často se stává, že si někdo na to vyžádá konkrétního konstruktéra, protože už tuší, jakou specializaci to bude obnášet. Následně ten konstruktér si s tím věcem sedne, rozeberou to tak, aby to bylo vyrobitelné, aby to bylo, řekněme, ekonomické řešení. Potom vlastně dochází ke schválení designu, my pak následně to zadání předáváme do výroby a výroba obvykle nám po několika týdnech pošle zpátky hotové kusy a velmi často to my a naši vědečtí kolegové instalujeme tam, kde je potřeba, obvykle v laboratoři. Jaký máš tým? Jaká je atmosféra v tvém týmu? Tak kdybych měl svůj tým popsat velmi stručně, tak bych řekl, že všichni mají smysl pro humor. Mají dobrý smysl pro špatný humor. Je to opravdu malá, kompaktní skupina lidí, kteří svou práci dělají bez zbytečného balastu okolo. Dělají opravdu se zaměřením na cíl, na výsledek. To je duch, který prostupuje celým tím týmem, já jsem za to moc rád. Zásadní rozdíl mezi námi, nebo nejenom námi jako týmem konstrukce, ale celým technickým týmem a vědci, je, že my obvykle vědeckým týmům poskytujeme nástroje, jak realizovat jejich vývoj. Poskytujeme jim ten způsob, tu cestu, jak dosáhnout vlastně toho vědeckého cíle. Teďka něco k tobě. Jak ses odstl v Hileys? Já jsem se v Hileys odstl jako čerstvý vysokoškolský odpadlík a nastoupil jsem sem jako asistent technického týmu. Z asistenta technického týmu se počase stal technik, z technika se stal konstruktér a z konstruktéra se stal šéf konstruktér. Teď mě zajímá nějaký tvůj osobní úspěch, něco, co o tobě Haileysiáni nevědí. Za svůj osobní úspěch pokládám to, že jsme s manželkou začali navštěvovat kurzy sportovního potápění s přístrojem. Tam se opravdu člověk párkrát dostane až na dno a musí se dostat nahoru. Navrhl jsi ty sám nějakou specifickou konstrukci, která je přínosem pro Hileys nebo společnost jako takovou? Ano, povedlo se mi navrhnout pár věcí, které mají přínos pro Hileys, doufám, že mají přínos i pro širší okolí. Jedna z nich je například buňka pro proces LSP, kdy jsme toho robota zavřeli do konstrukce z hliníku a plexiskla. Vzhledem k tomu, že ten proces je poměrně špinavý, rozstřikuje se při něm voda, vznikají tam aerosoly, tak my jsme tady tou buňkou ten proces oddělili od zbytku laboratoře. A teď mi řekni, co tě na tvé práci nejvíc baví a jak vnímáš atmosféru Hileys jako takovou? Atmosféru Hileys vnímám jako takovou, řekněme, přirozeně pozitivní. Což znamená teda, že nemáme každý ráno v 8 povinný rozcvičky, ale že lidi tady spolu jsou rádi, že spolu můžou ten čas trávit v práci, že jim spolu vzájemně příjemně, takže myslím si, že to je věc, kterou na mnoha místech, na mnoha pracovištích nemají a za to jsem opravdu rád. Jeden koníček už jsi zmínil, tak máš ještě nějaký? Další koníček je například lyžování, hudba, hrozně rád chodím na koncerty, nebo chodíme na koncerty s mojí ženou, nebo se nechávám potetovat. Když mi jako malýmu říkali, můžeš být čím chceš, tak jsem se stal malířským plátnem. Zmiňoval jsi koncerty, a jakou hudbu máte rádi? Hudbu, co máme rádi, je to rock a heavy metal. Za mě teda mé nejoblíbenější kapela jsou Iron Maiden a jinak v podstatě všechny odrůdy metalu, black metal, death metal. Co čteš? Aktuálně mám rozečtenou knížku ze světa Warhammeru 40 000, The Hollow Mountain. Jídlo.
To je docela takový velký téma tady u nás. Jsou tady lidi, co milují sushi a asijskou kuchyni. Pak jsou tady lidi, co mají rádi francouzskou anebo klasickou českou kuchyni. Kam patříš ty? Přijde na to, jestli se bavíme o tom, co vařím, anebo co rád jím. Vařím hlavně českou a ta italská, Ital by zaplakal, když by viděl moji italskou kuchyni. Ale italskou kuchyni mám moc rád. Přijďte se k nám někdy podívat. Dost lidí vnímá vědeckou instituci jako velmi schoparné a nudné místo. Nic není tak daleko od pravdy jako toto. Zatím nikdo nepřišel na to, že tady ty lety rozebírám a stavím si s ní doma zahradní traktůrek.